Pánové, víte všechno, co potřebujete vědět. Nadělte nám tvrdý a férový zápas. Plácněte si a běžte zpět do svých rouk. Hodně štěstí. Výšková převaha je enormní. Tak jdeme na to. Nevyřízené účty z mistrovství republiky. Tak to bylo rychle, ale Pasálek si to pohlídal. Ale přišla tam rána. A další pokus. Ono dostat dlouhýho člověka na zem není úplně taková sranda. Právě díky té stabilitě, kterou nabízejí ty dlouhý nohy, to rozpětí. Nejen rukou, ale i nohou. Bude muset hodně zvedat nahoru. Lubánek nepouští, je prostě přesvědčen, že chce na zem. Říkal, že je hodně silový. On to rozhodně prodá. A povedlo se. Ale tohle byla chyba. Tohle byla chyba. Pasálek se rychle vymanil a rozjíždí, jak je ground and pound. Možná měl být víc v klidu Pasálek. Tak a teďko tam teda krásně zalehnul. Pozice na sajdu od Olivera Urbánka. Pasálek mu tam dobře háčkuje tu nohu, tak aby ho nepustil dál. Teď si Pasálek zavřel gard a mimo to teda těma dlouhýma nohama dokáže udělat i body triangle. Tady opět je to situace, z který se dají udělat nějaký techniky ze spoda, ale pokud se z vrchu bude bodovat, tak prostě ty údery se zapisujou. Měli kluci. Vidíte ten zavřený body triangle, který taky je nepříjemný pro toho soupeře nahoře. Tohle prostě uděláte jenom, když máte dlouhý nohy. A Oliver Urbánek se tam snaží doopravdy bodovat. A troufám si říct, že díky tomu dokáže v tomhle zápase nabodovat. Mohl by tam být další takedown, ale musí soupeře zvednout. Jak jsem říkal, dlouhýho soupeře odlepit od země není sranda. Ale je dole. Tak snad se Oliver Urbánek úplně neunavil v průběhu tohoto prvního kola. Rozhodně ukázal, že sílu má. I chuť, teď ještě uvidíme, kdo má větší fyzičku. Tohle by byla cesta na Pasálka, jak se s ním popasovat. Byl ten první neúspěšný takedown. Tady bylo vidět, že až když ho odlepil od té země, až když ho trošku přizvednul tím stehnem, tak bylo možné ho hodit. A jinak ta práce z vrchu od Olivera Urbánka za mě byla hezká a snažil se opravdu hodně budovat a hodně trefovat. Jan Voborník tady upozorňoval na údery do zátylku, ale to je možná problém těch dlouhých rukou a té hlavy soupeřovi na hrudníku. Přesně tak, v té malé, která člověk byť by měl to upočírovat, tak může se stát. Pěkná šlupka. Začíná být trošku pomalost od Urbánka. Musí udržet ten samý tlak.
tohle by mohla být opět cesta. Sánek hledá pletivo. Hezky zkušeně po zápasnicku přebral. Furt pasovat. Furt by měl Oliver Urbánek pasovat a přesně. Vidíte, že zvednout soupeře od země, to je jediná cesta, jak si toho dlouho nohého člověka odlepit. Opět zkušeně blokuje nohu, aby se na ní nemohl postavit. Jinak tady by Oliver Urbánek určitě měl pracovat se svojí kondicí nebo si dávat pozor, aby tam nenechal úplně všechno, protože ač tak nevypadá, tak ten tlak, který vyvíjí, tak je obrovský a samozřejmě se může hodně unavit. Takovýhleho klinče, který předvádějí teďka kluci, nebo spíš Oliver Urbánek, se hodně těžko vrací do pozice do boxování, takže ty ruce jsou potom dost těžký, že tady je to opravdu v tahu všechno, snaží se přitahovat soupeře k sobě. Oliver nepouští. Víš, že je to jediná cesta na pasálka, je přesně tenhle ten tlak a dostat soupeře pod sebe na zemi. Myslím si, že i to by mohlo zafungovat. Protože jakmile půjdou dál od sebe, tak jsou tam ty nepříjemné zvedáky, direkty i puštiky, který ukázal pasálek. A jdeme nahoru. Ne. A i tak se dokáže pasálek postavit, takže fakt nepříjemný soupeř. Ještě 10 vteřin. Když dostane soupeř, máme tam Kimuru. To vypadalo zajímavě, nebo hodně netradiční ukončení takhle. Tak teď by měl Urbánek hodně zregenerovat, aby dokázal podat stejný výkon a pak si troufám říci, že by to bylo na straně Urbánka. Ale očekávám od pasálka nějaký nepříjemný puškik nebo hajkik nebo něco takového na vzdálenost, co tomu soupeři je opravdu nechutná. Tady si soupeře krásně zvednul, ale prostě kdyby měl o 10 cm míň, tak letěl. My hodně mluvíme o tom, jestli Urbánkovi zbydou síly, ale on už ani pasálek nevypadá, že... Nebo už i na něm je vidět ta unava, přece jenom odolává tomu tlaku, také stojí do sil. Uvidíme, jestli ještě v dalším kole bude tancovat. Ukáže se, kdo to chce víc. Myslím si, že Urbánek cítí, že jako je blízko od toho vítězství, že ta jeho taktika vlastně funguje, jenom tam chybí to malinko navíc, aby pasálka hodil. Je to tak, stačí pouze zachovat stejný ráz, stejný styl. Začínají poslední 3 minuty pátého zápasu. Jako za mě Urbánek hezky blokuje, chytá ten pas, chytá si tam, spojuje si ruce za zády soupeře, ten je nemůže úplně rozpojit a snaží se toho soupeře dostávat na zem, takže určitě takticky pracuje správně s jeho způsobem zápasení. A pasálek díky té své výšce má obrovský přehled. Teď je tam chycená Kimura, což může být zase, ten dlouhý člověk má jako zvláštní páku v té ruce a dokáže, no, vidíte to, si ho tam otočil, je to... Máme tady napomenutí právě za takový nekoordinovaný nebo nehlídaný zátylky. Už prostě. Druhé. Ale myslím si, že to Oliverovi docela prospělo. Měl by teďka zabrat. Určitě viděli jsme, že vlastně rozhodčí
napomínal, vybízel oba borce, aby se postavili, a Pasálkovi se úplně nechtělo na ty nohy. Pokusu naskočené ale koleno. Určitě by neměl Oliver zpomalovat. Tvrdé koleno, druhé. Tady to nevypadá dobře pro Olivera Urbánka. Mám pocit, že Pasálka... Ale ty kolena jsou nepříjemný a prostě Pasálku je stačí pouze zvedat. Ale mě jakoby mu ta... Diváci v hale jakoby mu... Vypadl chránič na zuby. Pasálek jakoby diváci taky... v hale tomu Pasálka ho ženou kupředu, on to říkal v tom medailonku, že se cítí jako gladiátor, že má rád bavit lidi a... Ale tady si myslím, že zaspal a tohle zpátky neveme. Tady si ho Urbánek zaháčkuje a z tohohle se Pasálek už nezvedne. Urbánek má minutu. To vlastně konečně dostala Pasálka tam, kde ho chtěl mít. Ano. A tady by mohl Pasálek využít dlouhých nohou, opřít se o klec a udělat takový něco podobného jsem měl úmyslu. Ale vlastně pokud si to Urbánek tady ukontroluje, tak převahu ukazoval Urbánek většiným tlakem a byť údery určitě natrefoval víc Pasálek. Krásná kontrola z pozice Urbánka a tady bojuje o ukončení 25 vteřin před koncem. Krásná pozice, 10 vteřin do konce kola. A Urbánek. Podle mě Urbánek ukázal nadvládu v tomhle zápase. Byť Pasálek motivoval k tomu, ať do sebe víc jdou a ukazoval, že chce, tak podle mě chtěl Pasálek hlavně, aby soupeře vyprovokoval v boxu. Rozhodně Urbánek si prosadil tu svoji hru, byť, jak jsme několikrát říkali, dostat Pasálka na zem z toho klinče je těžké. Teď vidíme tu přestřelku v polovině třetího kola. Ale urputně pracoval Urbánek na tom, aby soupeře dostal vždycky dolů. Povedlo se. Ale další krásný zápas, který nabídnul spoustu hezkých momentů. Oliver Urbánek se tady raduje z vítězství, ale ještě není nikde dáno, že to tak musí být. Dokud rozhodčí nevyřkne výsledek, tak není. Jaká tohle byla bitva? Myslím si, že oba bojovníci si zaslouží obrovský potlesk. Bojovali jako vítězové oba dva, ale vítěz může být jenom jeden. A 2-0 na body si vítězem stává Modrý roh Oliver Urbánek! Zasloužené vítězství. Určitě. Určitě. A tak jako tak, hezký zápas. Že Oliver Urbánek poráží Matyáše Pasálka na body.